Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte na tiskové konferenci Ministerstva zdravotnictví k nové koncepci urgentní péče v České republice. Dovolte mi tady přivítat pana ministra zdravotnictví Adama Vojticha. Dobrý den. Pana náměstka pro zdravotní péči, pana Romana Primulu. Dobrý den. Za Asociaci záchranných služeb pana ředitele Petra Koloucha. Dobrý den. A pana primáře anesteziologického oddělení Fakultní nemocnice Královské Vinohrady, pana Michaela Šterna. Dobrý den. Poprosím pana ministra o úvodní slovo. Dámy a pánové, dobrý den. Dnešní tisková konference se z mého pohledu týká jedné skutečně z klíčových priorit současného vedení ministerstva. Já jsem velmi rád, že se nám podařilo ji dotáhnout až do této finální podoby, kterou vám za okamžik odprezentujeme, protože to považuji skutečně za obrovský systémový krok dopředu pro zajištění lepší organizace péče v České republice a právě tedy té urgentní péče, té akutní péče v rámci nemocniční sítě. My nově definujeme a nastavujeme standardy pro urgentní medicínu v rámci urgentních příjmů. Ty urgentní příjmy již dnes v systému jsou přítomny, jsou takto definovány jako specializované pracoviště poskytovatele akutní lůžkové péče s nepřetržitým provozem, které zajišťuje příjem a poskytování intenzivní akutní lůžkové péče a specializované péče ambulantní pacientům s náhle vzniklým závažným postižením zdraví a pacientům v přímém ohrožení života. To je ta obecná definice. Ovšem zatím neexistuje, neexistovala, nyní bude realizována skutečně systémová koncepce urgentních příjmů a sítě urgentních příjmů v rámci České republiky. Co je cílem toho nového modelu? Cílem je zajištění péče o akutní pacienty ve všech regionech České republiky v režimu trvalé dostupnosti 24 hodin 7 dní v týdnu. To znamená, my skutečně tvoříme v tomto směru jasné standardy, jasnou strukturu této péče a jasnou státem garantovanou síť urgentních příjmů. To je vlastně poprvé, kdy takováto síť bude definována, a to jak v rámci velkých nemocnic, těch metropolitních, případně fakultních, v rámci krajů, tak i v okresních městech na úrovni těch okresních nemocnic, tak jak dnes existují. Naším cílem je skoncentrovat lékařské kapacity do center, kde v případě potřeby mají přímý vstup ke specializované péči, vybavení odborníkům pacienti, protože to je právě cílem. My nemůžeme kapacity rozmělňovat, naopak cílem je koncentrovat specialisty, koncentrovat věcné technické vybavení a zajistit tedy tu specializovanou péči na konkrétních pracovištích. Pacient tak bude mít jistotu, že v těchto centrech najde plně dostupnou zdravotní službu a kvalifikované odborníky. A co je důležité a co je velký posun, že se nám podařilo najít schodu se zdravotními pojišťovnami a poprvé v historii tato urgentní péče bude významně finančně podpořena od příštího roku. Ta síť urgentních příjmů bude zřizována tedy v rámci poskytovatelů akutní lůžkové péče. Budou existovat dva typy urgentních příjmů. Urgentní příjem toho prvního typu v rámci těch velkých fakultních a krajských nemocnic a urgentní příjem druhého typu v rámci těch okresních. My předpokládáme, že ta síť tedy bude tvořena tak, že minimálně jeden urgentní příjem prvního typu, ten velký urgentní příjem, bude na každý kraj a minimálně jeden urgentní příjem druhého typu na každý okres. Ten spádová oblast by měla být kolem 100 až 120 tisíc obyvatel. Předpokládáme, že bude existovat 15 urgentních příjmů prvního typu na úrovni krajů. Ty urgentní příjmy budou samozřejmě zpravidla plnit i roli těch urgentních příjmů toho druhého typu, ale skutečně budou to velká pracoviště plně vybavená pro ty nejtěžší případy a 80 urgentních příjmů u druhého typu v rámci tedy okresu, to znamená jeden na okres v rámci okresní nemocnice. U každého
urgentního příjmu bude zároveň fungovat lékařská pohotovostní služba. O tom ještě bude hovořit pan náměstek. To je také vlastně zcela nová koncepce, tak jak ji předpokládáme. Ten urgentní příjem prvního typu bude zřizován u poskytovatelů zdravotních služeb, kteří mají statut traumatologického centra, a u dalších poskytovatelů zdravotních služeb akutní lůžkové péče, kteří plní obdobnou roli, nemají tedy ten statut traumatologického centra, tak jak ho vyhlašuje Ministerstvo zdravotnictví, ale v zásadě jsou to velké krajské nemocnice, které jsou schopny tuto péči poskytnout. Pardubice, Jihlava a Karlovy Vary, zkrátka ty metropolitní nemocnice v, řekněme, hlavních městech těch daných krajů. Tady je ta síť těch plánovaných urgentních příjmů prvního typu, tak jak jsou vydefinovány nyní v rámci traumatologických center. Jeden z nich je samozřejmě Fakultní nemocnice Královské Vinohrady, o tom bude hovořit určitě pan primář, a jinak jsou to zkrátka, jak vidíte, vždy právě nemocnice, ty největší v rámci daných krajů, ty plně specializované a plně vybavené nemocnice, které jsou skutečně schopny se postarat o jakýhokoliv pacienta, jakkoliv závažného. Urgentní příjem druhého typu, to je vlastně ten menší urgentní příjem, který bude zřizován u poskytovatelů zdravotních služeb, u těch okresních nemocnic, které disponují lůžky v odbornostech vnitřní lékařství, tedy interna, chirurgie, gynekologie, porodnictví, ARO, a současně disponují nepřetržitým provozem 24/7 v odbornostech klinická biochemie, radiologie a zobrazovací metody. To znamená, musí tam mít i v tomto směru příslušné technické věcné vybavení právě, aby byli schopni tedy poskytovat i zobrazovací metody a podobně. Co je, jak jsem říkal, velmi přelomové, je, že jsme se dohodli se zdravotními pojišťovnami, že od příštího roku zdravotní pojišťovny začnou hradit urgentní péči v České republice nad rámec standardní úhrady. Ta investice je skorem 2 miliardy korun, 1,9, ale můžeme mluvit skutečně o 2 miliardách, jakožto té celkové částce, která v příštím roce půjde na urgentní péči. A předpokládáme, a ta úhradová vyhláška s tím takto počítá, že dojde k bonifikaci poskytovatelů, kteří zajišťují právě urgentní příjem, ten urgentní příjem prvního typu, ten velký, úhrada 30 milionů, a u toho druhého typu to budou 3 miliony. Zároveň, což je také novum, bude a je nastavena pro příští rok bonifikace ve výši 1000 korun za přijetí pacienta od zdravotnické záchranné služby. Tím cílem je, a my jsme viděli ty případy i v minulosti, že někdy je složité umístit pacienta od zdravotnické záchranné služby v dané nemocnici. Ne všechny nemocnice zkrátka jsou třeba ochotny pacienta přijmout, byť se tváří jakožto nemocnice non-stop fungující 24/7. A proto my jsme vlastně zavedli tuto bonifikaci pro ty, kteří skutečně jsou ochotni se o pacienty starat, kteří jsou ochotni pacienty přijmout v jakékoliv denní a noční době, a ti dostanou tedy za každého takového pacienta 1000 korun. A u těch nemocnic, které skutečně přijímají velké množství pacientů z zdravotnické záchranné služby, si myslím, že to bude velká pomoc pro jejich celkové rozpočty. Zároveň navyšujeme výkon ústavní pohotovostní službu o 150 bodů z 200 na 350 korun, což také zajistí, řekněme, lepší financování těch pohotovostí ze strany nemocničních lékařů. Toto je také novinka. My jsme poprvé dali do seznamu výkonů 5 nových výkonů, které se týkají právě péče na urgentních příjmech. Zde jsou vyjmenovány.
Ty výkony takto budou hrazeny od roku 2021, protože, jak jsem říkal, v příštím roce budou urgentní příjmy hrazeny paušálem, 30 milionů a 3 miliony podle typu, ale pojišťovny samozřejmě tyto výkony už budou nasmlouvávat se všemi poskytovateli od příštího roku, jakožto výkony signální. To znamená, cílem je, protože skutečně je to novum, aby nemocnice začaly tyto výkony vykazovat jako signální, abychom mohli zmapovat vlastně jejich reálnou frekvenci a skutečně mohli zmapovat tu reálnou praxi v rámci těch urgentních příjmů a od roku 2021 pak budou tyto výkony specificky hrazeny. S tím už počítá tedy seznam výkonů tak, jak byl schválen. Co je také velmi důležité, je, že samozřejmě my potřebujeme tu síť postavit, protože dnes sice máme urgentní příjmy, které fungují, ale stále ta síť není taková, jak bychom si představovali, těch 15 urgentních příjmů toho prvního typu a zejména tedy těch 80 druhého typu se bude bezesporu vytvářet. My si myslíme a jsme přesvědčeni o tom, že díky tomu, že jsme vůbec tu koncepci připravili, že je nastaveno financování, tak ta motivace vlastně bude mnohem větší, ale na druhou stranu samozřejmě musíme myslet také na to, že potřebujeme zajistit investiční prostředky. A proto jsme si pro další programovací období peněz z fondů Evropské unie dali jako jednu z hlavních priorit právě podpořit tvorbu sítě urgentních příjmů investičním dotačním programem Evropské unie, který aktuálně vyjednáváme na programovací období 2021 až 2027, které už skutečně je za dveřmi a předpokládáme, že ty výše dotace se budou pohybovat v částkách 150 až 200 milionů korun na výstavbu těch urgentních příjmů prvního typu, těch velkých a 20 až 30 milionů korun na ty urgentní příjmy druhého typu. Takže i takto vlastně kromě úhrady, kromě nastavení standardů počítáme zkrátka s tím, že podpoříme vznik sítě urgentních příjmů, vznik sítě skutečně, která je zásadní pro lepší organizaci péče v rámci nemocniční sítě a zároveň lepší organizaci péče v rámci těch daných nemocnic, protože tam, kde ten urgentní příjem funguje, tak může výrazně odlehčit celkově provozu té dané nemocnice, protože pacient jedním vchodem do jednoho místa, kde probíhá triáž a myslím si, že skutečně každý odborník, který, a už o tom bude debata, tak potvrdí, že skutečně to je ta správná cesta. Předávám slovo panu náměstkovi. Takže já děkuji za slovo, vážené dámy, vážení pánové. My jsme samozřejmě při koncepci urgentních příjmů také nemohli neřešit problematiku lékařských pohotovostních služeb, která v tuto chvíli je trochu problémem, protože v některých lokalitách je jednak obtížné obsadit tuto pohotovostní službu, jednak v některých lokalitách se dokonce ruší. To znamená, my jsme se rozhodli tuto síť navázat právě na urgentní příjmy, abychom měli jistotu, že v těchto centrech pacient nalezne péči, že ta péče bude zcela erudovaná, kvalifikovaná v tom slova smyslu, že tam bude přímá vazba právě na nemocnici, bude tam dostupný komplement, veškerá vyšetření a pokud dojde k tomu, že ten pacient bude přesměrován vlastně k hospitalizaci, tak nebude muset měnit zařízení a nebude muset hledat vlastně kam má jít. Celý ten model je na bázi reformy primární péče. My chceme, aby lékařská pohotovostní služba doplňovala samozřejmě urgentní příjem v tom slova smyslu, že na základě třídění, které tam bude na vstupu, tito lidé půjdou specifickým kanálem přes ten urgentní příjem praktickému lékaři, který tam bude. Nesmíme si ale představovat, že ten praktický lékař tam bude suplovat skutečně roli primární péče pro ty, kteří to nestihli přes den nebo nemají nějaký konkrétní důvod. Nebude to samozřejmě ani pro preventivní péči. Ten důvod je zcela zřejmý. Bude to akutní péče, která vyžaduje nějaké ošetření a nepovede k hospitalizaci. Nebo to bude taková akutní péče, která v podstatě by neměla vyžadovat nějaké další speciální procedury. Jasné, že praktičtí lékaři budou vykonávat činnost, která jim přísluší, nebudou suplovat vlastní personál těch urgentních příjmů.
Na tomto modelu jsme se dohodli. Co se týká ordinační doby, ta by měla být sjednocena prakticky po celé republice, to znamená, měla by to být doplňková doba, kde je vlastně největší provoz na těch urgentních příjmech mimo pracovní době od 16 do 22 hodin. Co se týká víkendů, tak tam to bude od 9 do 16 hodin, u některých těch velkých urgentních příjmů to může být až do 22 hodin. To znamená, tento systém bude jednoznačně zabezpečován praktickými lékaři, nicméně bude umožněno, aby tam sloužili i ostatní odborníci, pokud o to projeví zájem. Mělo by to být doprovázeno i systémem pohotovostních lékáren, to znamená, u těch urgentních příjmů by měla být komplexní péče, tak jak pacienti požadují. My jsme samozřejmě šli i do modelu, kdy se snažíme pokrýt ostatní aspekty lékařské pohotovostní služby, to znamená dětskou pohotovostní službu a logicky stomatologickou pohotovostní službu. Tady ten model bude odlišný, to znamená, zatímco praktičtí lékaři budou sloužit na urgentním příjmu pro dospělé, tak dětští lékaři budou při dětských odděleních. A co se týká stomatologické pohotovosti, tak tam to bude v ordinacích stomatologů. Myslím si, že tento model by měl skutečně přinést dostatečnou kvalitní péči a dostupnou péči pro naše pacienty. Byť můžete namítat, že z toho stávajícího počtu přes 120 lékařských pohotovostních služeb a míst, kde je poskytována, jdeme na mírně nižší počet, který se bude pohybovat někde mezi 85 a 90. Nicméně tyto budou garantovány a nepředpokládáme, že by jakýkoliv z nich byl rušen. Tato centra budou samozřejmě financována prostřednictvím pojištění. Zodpovědnost za nasmlouvání bude nadále přenechána krajům. Děkuji za pozornost. Děkuji a poprosím pana Sterna. Děkuji za slovo. Dámy a pánové, já ten koncept vidím jako úplně skvělý v tom, že on standardizuje péči o naše pacienty na definovaných místech, což vlastně přiblíží tu péči k jejím bydlišti. Teďka bývá někdy možnost, že ten nemocný bývá transportován směrem do center, jako je nemocnice, v které pracuji, zmíněný panem ministrem jako trauma center, a ty jsou přetěžovány velkým množstvím pacientů, kteří jedou poměrně velkou vzdálenost. Čili my přiblížíme tímto péči pacientům blíž k jejich domovům, standardizujeme jejich kvalitu a přestaneme přetěžovat ty centra, které by se měly věnovat více super specializované péči, a tím vlastně zvýší kapacitu na ty velmi komplikované a velmi nemocné pacienty. Čili já tento koncept velmi vítám, vidím to jako veliké systémové zlepšení a doufám, že to bude prostě opravdu do budoucna skutečně veliké zlepšení naší péče. Děkuji. Děkuji a požádám pana ředitele Petra Koloucha. Tak za záchranné služby to není jediná pozitivní věc, která na nás v roce 2020 čeká. My jsme ještě dostali upravené naše úhradové hodnoty bodů pro transport a pro péči o pacienty přednemocniční péči. A samozřejmě síť záchranných služeb je vybudována tím, že nebudeme muset s méně závažnými pacienty vždy do center, tak ušetříme kapacitu a dostupnost pro daný region, nebudeme se vracet ze vzdálenějších míst, to se týká hlavně kolegů z krajských záchranných služeb, a na pražské prostředí, za které také zodpovídám, tak se velmi těšíme na to, že ne všechny převozy skutečně musí skončit v Praze, a naopak to, co Pražanům dlouhodobě nabízíme, tak nemocnice, které nám vycházejí vstříc, a vy víte, že v minulosti jste se i vy museli účastnit některých nepříjemných diskuzí na téma umisťování pacientů, tak dnes máme pocit, že toto je minulostí. Pracujeme na to z naší strany a velmi si vážíme, že zřizovatel tomu dal po dohodě se zdravotními pojišťovnami takovýto konkrétní charakter a že nemocnice, které nám vycházejí vstříc, tak dostanou i tuto péči, která narušuje jejich plánované operace, narušuje jejich systém řízení, protože mají všichni naobjednané své pacienty, zvlášť ta pražská centra mají specializované pacienty,
a my tam přesto přijíždíme, protože metropole si to žádá, tak stejně tak jako ostatní krajská města budou mít zvýhodněné to, že ta záchranná služba přijede, a moc se na tuto spolupráci těšíme. Takže za nás také děkujeme. Děkuji, řečníkům. Nyní je prostor pro vaše dotazy. Ano, Česká televize. Dobrý den, Kateřina Jirovská, Česká televize. Chtěla bych se zeptat, kde by vlastně ta síť těch, kteří správně počítám, kdyby vlastně ta 90 odvedení příjmu, když se to sečte, měla být vlastně plně funkční, protože jsem pochopila, že něco se bude tedy ještě dozvědávat. A potom aktuální téma, které se jednali zástupci sociální demokracie z odbory, pan Hamáček zmiňoval, že by chtěl ještě jednat právě o financování zdravotnictví v příštím roce o té úhradové vyhlášce, ale vlastně všechny ty peníze, které, když se hovoří třeba o těch 6 miliardách, o kterých jste hovořili navíc, že by měly jít přes úhradovou vyhlášku a odbory pak požadují to celkové navýšení pro příští rok o celkem 14 miliard a taky, aby to šlo všechno přes tu úhradovou vyhlášku. Je možné, že budete tu úhradovou vyhlášku tedy ještě otevírat a ty peníze do toho tímto způsobem přelijete? A jestli vůbec je možnost ještě prostě, aby zvaných 6 miliard navýšit o těch dalších 8? Tak já začnu té druhé otázky a poprosím pana náměstka. Já si přiznám, že mně přijde, že skutečně ta jednání jsou neúplně logická, protože my jsme se dohodli na tom, že samozřejmě je tady úhradová vyhláška, bylo i jednání v rámci koalice, a jasně jsme řekli, že ano, jsme připraveni jednat s pojišťovnami nad rámec úhradové vyhlášky o 6 miliardách korun. Toto bylo ze strany koaličního partnera akceptováno a řekl bych i pozitivně vnímáno. A my jsme to udělali, my jsme to dodrželi, my jsme se sešli se zdravotními pojišťovnami a skutečně oni počítají s tím, že v rámci svých zdravotně pojistných plánů, což je dokument, který je schvalován vládou, který je schvalován poslaneckou sněmovnou, tak samozřejmě navýší výdaje nad rámec úhradové vyhlášky. Takže já nevím, o jaké netransparentnosti se tady hovoří, protože samozřejmě ty pojišťovny to nemohou udělat jen tak. Oni to musí dát do svých zdravotně pojistných plánů, kde to jasně specifikují ty výdaje nad rámec a stejně tak, kam ty peníze půjdou, ty zdravotně pojistné plány jsou schvalovány orgány pojišťoven, s vládou, sněmovnou, takže myslím si, že tady se nemůžeme bavit vůbec o nějaké netransparentnosti a myslím si, že to je zkrátka nepochopení toho, jak ten systém funguje. Takže úhradová vyhláška je základ, ta úhradová vyhláška vychází z dohod primárně, my určitě ji nechceme některak bořit, myslím si, že je nastavena dobře, obsahuje i právě toto, o čem tady hovoříme, to znamená podporu urgentní péče, a myslím si, že to je správná cesta. A nad rámec toho 6 miliard zdravotní pojišťovny dají a zahrnuje do svých zdravotně pojistných plánů pro příští rok. Celkově do zdravotnictví půjde 30 miliard navíc. Nikdy v historii nešlo meziročně tolik peněz na další rok, to znamená, myslím si, že skutečně další a další požadavky odborů jsou spíše takovým nějakým tlakem, kterému já nerozumím, protože prostě musíme také se bavit o nějakém kompromisu, o nějakých možnostech systému, a my už teď zapojeme rezervy, zapojeme výrazně, a myslím si, že těch 30 miliard je skutečně výrazný nárůst. Takže já jsem připraven samozřejmě jednat s kýmkoliv, o čemkoliv, ale ta situace je tak, jak jsem ji teď popsal, a myslím si, že pro české zdravotnictví zaručuje v příštím roce výrazný nárůst a dobrý rok. Takže já bych se možná vrátil k té první otázce. My samozřejmě jsme řešili, jak a v jakém horizontu by celá ta síť měla vzniknout. Tady bych chtěl upřesnit, že ono to není prostým součtem urgentů prvního typu a druhého typu, protože tam bude docházet k překryvu a naprostá většina těch urgentů prvního typu bude zároveň v těch velkých aglomeracích plnit funkci urgentu druhého typu. Jinak v tuto chvíli je třeba si uvědomit, že 12 plně funkčních těch velkých urgentních příjmů, předpokládáme, že záhy bychom měli zprovoznit 3 další kraje,
A co se týká těch urgentů druhého typu, tak v tuto chvíli nasmlouváno přibližně 10. To znamená, my jsme na čísle, které je samozřejmě výrazně nižší než to finální. Předpokládáme, že celý ten proces naběhne zhruba do 6-7 let a souvisí to i s programovacím obdobím, kdy předpokládáme, že bude docházet k čerpání prostředků a dostavby urgentů na jednotlivých okresech, kde zatím nejsou. To znamená, je to samozřejmě nějaký vývoj. My předpokládáme, že motivace finanční z hlediska pojišťoven povede skutečně k tomu, aby ten proces se urychlil, protože ti, kteří to nebudou naplňovat, takto bohaté dotace mít nebudou. A je jasné, že pojišťovna skutečně na toto uvolnila poměrně vysoké prostředky a mělo by to skutečně vést k tomu, že ta síť vznikne tak, jak říkáme. Na druhou stranu, my nebráníme krajům, aby eventuálně provozovali další stanice LPS, které budou mimo tuto síť, ale ty už nebudou hrazeny pojišťovnou, šly by z krajských peněz, tak, jak tomu je doposud. Děkuji. Další dotaz? Já jsem Beneš, já jsem z nás ředitel jedné velké pražské nemocnice a já osobně tento krok, který to ministerstvo předložilo, nesmírně vítám a chci říct ještě jenom jednu věc, jestli jste se pořádně podívali do těch papírů, je to promyšlená věc z jednoho důvodu, nevím, jestli jste si toho kolegové novináři teda všimli, že při těch pohotovostních službách má být vlastně k dispozici fungující pohotovostní lékárna. Což to doposud nebylo a ty pacienti, kteří byli ošetřeni těch pohotovostí v nemocnici, potom vlastně dostali večer nějaký léky a teď prostě chudák ta maminka s tím dětskem, který měla prostě jenom s lehkým souškem lidí, lítala po okradu nebo po kraji a skánala do kratičky. Musím říct, že jedna obrovské kraje, ani jedno. Děkujeme. Já se ještě zeptám, jestli je na straně novinářů. Ano, to tak dá. V tuto chvíli my nebudeme příliš rozšiřovat počty těch velkých traumatických center, nicméně Praha samozřejmě je region velmi rozsáhlý, který pokrývá i řadu pacientů ze Středočeského kraje, to znamená u těch velkých nemocnic budou urgenty vlastně toho druhého typu v těch ostatních. Ve většině, ne ve všech. Úplně jsou plány na vybudování nového vlastně pavilonu traumacentra. My traumacentrum již jako jsme de facto zcela jistě, ale koncepce Vinohradské nemocnice je skutečně 100 let stará, čili jsou tam pavilony, které jsou rozděleny stavebně, čili bohužel i tohle není v koncepci jedné nemocnice teďka už příliš moderní, jsou vypracovány plány, které traumacentrum
už asi před 10 lety plánovalo. Bohužel tomu úplně nedošlo, čili pokud já bych mohl mít nějaký sen, tak by to byl jeden velký pavilon traumacentra, kde by byl všechny, jak trauma příjem, tak urgentní příjem, aby ta péče byla skoncentrovaná. Takhle ji máme takhle rozprostřenou na ty všechny pavilony. Čili teďka záleží na panu ministrovi, jestli nám to postaví, ale já bych byl rád. Ne, tak poznámka, protože teď je to samozřejmě velká debata i s panem primátorem a jestli udělat novou nemocnici nebo neudělat. Já si myslím, že skutečně to traumacentrum, o kterém hovoříme, je mnohem zásadnější pro Prahu, pro ten pravý břeh Vltavy, pro vlastně středočeský kraj, je ta spádová oblast asi 1,5 milionu lidí. A skutečně dnes Vinohrady jsou největším traumacentrem, ale přesně jak říkal pan primář, je tam problém té roztříštěnosti a ten projekt, který vlastně je připraven a já doufám, že se podaří realizovat, tak je o tom, že skutečně bude jeden nový pavilon, 900 lůžek s heliportem, se vším všudy, zkrátka na jednom místě kompletní péče o ty pacienty s nejzávažnějším postižením. A tam si myslím, že skutečně to je prostě benefit, který je neoddiskutovatelný jak pro Pražany, tak právě pro občany třeba z Českého kraje a doufám, že se to podaří zrealizovat. Ještě nějaký dotaz? Ano, Český rozhlas. Český rozhlas, když se teda jenom ještě vysvětlovala, co jsem to přesvědčila, by měly tři nová pracoviště toho prvního typu a kolik tedy těch pracovišť nového typu, teda pardon, druhého typu, kolik zbyde nově? A druhá otázka, tady píšete, že 2 miliardy korun v příštím roce od zdravotních pojišťoven, ty tedy kupují na vybudování těch nových zařízení? Typu jdou na provoz. To nejsou investiční peníze, to jsou provozní peníze, to jsou úhrady. To je právě ta součást té úhradové vyhlášky, která tady krizový štáb možná si ani úplně nepřečetl, protože skutečně si myslím, že je přelomová v tom směru, že podporuje tu urgentní péči, tu nejnáročnější péči, ty nemocnice, které jsou zkrátka pod tím největším tlakem pacientů, tak právě tam jde ty dvě miliardy korun. Jednak součást je právě ta bonifikace za přijetí pacienta o zdravotnické záchranné služby a druhá právě ten paušál za provoz urgentního příjmu. Takže to jsou skutečně provozní peníze, tak, aby ty nemocnice mohly ty urgentní příjmy podporovat, aby mohly zaplatit dostatečně lékaře, kteří samozřejmě na tom urgentním příjmu jsou extrémně zatížení, takže si zaslouží samozřejmě odpovídající ohodnocení. Takže to jsou skutečně provozní peníze k tomu. Já možná k těm urgentním příjmům z hlediska jejich počtu a dobudovávání postupnému. V tuto chvíli tady bylo deklarováno 12 urgentních příjmů toho druhého typu, toho prvního typu. Je třeba říci, že podle stávajícího věstníku tyto urgentní příjmy jsou vázány na traumacentra, to znamená, každý z nich má heliport a i letecká záchranná služba v podstatě vozí pacienty do těchto center. My ve třech krajích nemáme traumacentrum, to znamená, podle této definice by tam nemohl vzniknout ani urgentní příjem prvního typu. My to chceme změnit, to znamená, věstník bude upraven, aby i v krajích, jako je Vysočina, Pardubický kraj, kde to zabezpečuje Hradec a Karlovy Vary, vznikly takovéto urgentní příjmy, aby ta péče byla rovnoměrně dostupná pro naše pacienty. To znamená, tohle není otázka nějakých velkých investic, ale je to spíše otázka organizační. Jinak, jak tady bylo řečeno, tak my předpokládáme, že v těch velkých zařízeních, kde ještě není urgentní příjem vybudován podle všech náležitostí, protože my samozřejmě vydáme k tomu technickou dokumentaci, tak budou moci čerpat z příštího programovacího období od roku 2021 do roku 2026 částky, které na ty velké urgentní příjmy se budou pohybovat až na úrovni 300 milionů, z čehož lze postavit pavilon. A co se týká těch menších, tak tam ta částka bude někde mezi 20-30 miliony a postupně budou dostavovány. To znamená, v tuto chvíli se dá očekávat, že těch malých urgentních příjmů nesplňuje parametry tolik, tak jak jsem tady říkal, zhruba 15, zbytek by měl být nějakým způsobem technicky dostaven. Děkuji. Ještě nějaký dotaz? Ano, právo. Já se ptám možná hloupě, ale jaký je to rozdíl oproti současnému stavu?
neočekávali, že jsme politickou pohotovost vykonávali jako? Ne, tak my tady popisujeme celý ten systém tak, jak bude vypadat. V tuto chvíli se u dětské pohotovostní péče toto příliš neliší, to je pravda. A my tady říkáme, že nechceme mixovat toky pacientů přes ten dospělý urgent, to znamená, ty dětští pacienti budou opravdu směřovat na dětská oddělení. To je výjimka, proto to zmiňujeme, ale toto není změnou. To je, máte pravdu, tak toto bylo. Totéž se týká stomatologů a tady jasně jednáme na síti, která by tady měla být, protože byly tady některé výhrady, nicméně pokud si třeba použijete aplikaci Záchranka, kterou ministerstvo jednoznačně podporuje, tak tam zjistíte jednoznačně, které pohotovosti stomatologické po České republice jsou přesně s ordinačními hodinami a toto může samozřejmě populace využívat naši pacienti tak, aby se tam dostali. Dám prostor ještě pro poslední dotaz, jestli nějaký je. Ano, ano, Četka. Tak ono to není otázka dominantně státu, i když my samozřejmě máme poměrně podstatný vliv na pojišťovny, tu základní roli v tomto má zdravotní pojišťovna a při nasmlouvávání smluvního vztahu toto v něm bude zohledněno. Samozřejmě může se stát, že některé zařízení, které původně bylo vytipováno jako páteřní, nebude z nějakých důvodů schopno toto realizovat. A ta páteřní síť, ta jednoznačně bude vznikat na bázi dohody jak ministerstva, tak dominantně pojišťoven a krajů. To znamená, měla by to být opravdu síť, která bude vycházet z potřeb toho daného regionu, nebude namalována od zeleného stolu. A pojišťovna zatím předložila první nástřel zařízení, která splňují veškeré parametry, aby tam tato zařízení mohla vznikat. Za mě jenom, já bych se toho neobával, já vlastně pravidelně navštěvuji nemocnice, i ty menší, okresní, a v zásadě všude je to vítáno velmi pozitivně, ano, pak se ptají, kdy to bude, jak to bude, takže myslím si, že ta poptávka potom ten urgentní příjem vybudovat je velká, naopak právě co oceňuji je to, že vlastně někde v současné době ten urgentní příjem již je, napadá mě třeba nemocnice v Jindřichově Hradci, kde jsem ho viděl, ale právě nebyl doposud hrazen. A to je to, co si myslím, že bude ta motivace, protože to bude zkrátka hrazeno nad rámec. A zkrátka ten, kdo tuto péči poskytuje, tak dostane víc peněz. A to si myslím, že je dostatečná motivace. Je ještě nějaký dotaz? Tak ano, ještě jeden. Jan Sucha, dobrý den. Já bych se to zeptal ještě na tu lékařskou pohotovost. Jak zjistíte, že na něj bude dostatek lékařů, protože v minulosti právě se ty lékařské pohotovosti rušily z těch důvodů, že tam těch lékařů bylo nedostatek? Tak my jsme se dohodli s praktickými lékaři v rámci reformy primární péče, že ten systém bude primárně dobrovolný, to znamená, že ti, kteří tam chtějí sloužit, tam budou sloužit, to znamená, nebudeme nutit každého. Nicméně v regionech, kde by se nepodařilo tento počet sloužících lékařů zaplnit touto dobrovolnou cestou, tak bude upravena povinnost v zákoně, kdy tam bude specifikováno, za jakých podmínek ten dotyčný lékař by tam musel nastoupit. To znamená, myslíme si, že tento systém by měl vést k tomu, že by v té síti, tak jak bude definována, nemělo docházet k výpadkům personální. Děkujeme za dotazy. Určitě budou ještě možnost položit je individuálně po skončení tiskové konference.